Dobrý den, vážení přátelé, já vás dnes zdravím. Tady zla Kala Finestrát. A ona je to La Kala Finestrát, to znamená zátoka ve Finestrátu, ale tady v podstatě jsme v Benidormu, protože tady hned kousek odsud je hotel Bali. A hotel Bali já jsem vždycky považovala za Benidorm. A já ještě dřív, když jsme se jezdívali, tak jsem si myslela, že tohle je Benidorm. Ale ne, jako geograficky je to La Kala Finestrát. A tady pořád ještě se dají koupit byty za velmi dobré ceny. Tak proto jsem tady, abych vám ukázala okolí, jak to tady vypadá. A vy jste viděli, kde jsme. Podívejte se, tady je teď víc lidí než v srpnu a vlastně je říjen. A tady je tolik lidí pořád na pláži. Takže pláž je tady kousek, byty, jako většina, jeden byt je kousek dál, ale jinak dva byty, co jsem našla, jsou blízko pláže a byty jsou od 160 tisíc. Takže půlka října a tady je hotové léto. Jak říká moje dcera, v obchodech mají Vánoce a tady se lidé koupou. Neměli jsme ani kde zaparkovat, je tady fakt hodně aut. Tak pojďme se podívat, já vám ukážu, kde tady, nebo přibližně, abyste si udělali představu, kde tady jsou byty na prodej. Protože v Idealistovi nebyly adresy, takže my se projdeme tady po okolí. Je tady hodně restaurací, je to takové příjemné, je to opravdu taková malá zátoka. Ještě je tady i plavčík, ten je tady myslím až do Vánoc. A lehátka se půjčují, všechno je tady v plné sezóně. Je tady takový menší Carrefour, tak on není úplně malý, ale není to ten velký Carrefour, na který jste zvyklí. A je tady hned na pláži hotel, tak to vás jako budoucí, nebo by vás jako budoucí majitele asi nezajímalo hotel. Ale hlavně je, že je kde co tady koupit. Myslím, že to tady má otevřeno, jak mají otevřeno 24 hodin? Nevíme, že? Máme opravdu teplo, až moc teplo. Každý den je stále 30 stupňů. A jako můžu říct upřímně, že je to kolikrát až nepříjemné. Doma musíme pouštět klímu dokonce i na noc. Tady ta Kala má velkou výhodu v tom, že tady ty byty jsou všechny dost blízko u pláže a že z té kousek od Benidormu je tady městská hromadná doprava, takže problém to není dopravovat se tady. Tak restaurace tady nechybí. Takže tady je nějaká pizzeria, tady je indická restaurace, hned vedle je čínská restaurace. A podle těch fotek, které jsou na Idealistovi, tak si myslím, že tady ten dům, ten velký, co je před námi, tak by mohl být tam, kde se prodává jeden z těch tří bytů, které jsem říkala od 160 do 195 tisíc. Takže to je opravdu co by dub, co se týče jít na pláž. A podívejte se, tady je to takové taky příjemné, takové zkrátka, tak jak to má být u moře. Tak podívejme se na první byt, není za 195 tisíc, ale za 190 tisíc. A ano, je to ten, který jsme teď viděli ve videu, takže 190 tisíc euro je to nejdražší z bytů, které dnes uvidíme. Jestli se vám videa ze Španělska líbí, takováto videa, tak dejte odběr, díky moc. Další byt stojí 160 000 euro, má 65 metrů, dvě ložnice, je to první poschodí a má i garáž. Tak teď jsem na kruháči, který je hned u pláže, takhle. A tady od toho kruháče, když se půjde tady nahoru směrem,
tak tam vidíte domy, tak to může být jeden z těch domů, anebo tady se také jde, nebo dá jít, a tady ještě, tady nahoru taky vede cesta, a to také ještě pořád je lakala, takže ten byt nemusí být úplně v první linii, což asi nebude, ale daleko také nebude, protože ta kala není velká. Tento byt stojí 175 000 euro, má 87 metrů, dvě ložnice, je to 8. poschodí, má parkování a společný bazén. Tady je taková pěkná procházka, tady chodí hodně lidí s pejskama. Tady se jde na takový balkónek, půjdeme se tam podívat. A tady nahoru se dá vyšlápnout na věž. Tady po těch horách, tady nahoře, se dá dojít odsud až do Vidjachodjosi. I když jsme u moře, tak tady je opravdu hodně možnosti na turistiku, jen se musí dělat, když je chladněji, protože teď pořád ještě je na nějakou turistiku horko. Tak a teď tady pomalinku dojdeme na ten balkonek a dnes máme žlutou vlajku, to znamená, že se můžete koupat, ale con precaución. Myslím, že je to trošku přehnané, protože ty vlny nejsou žádné, že? Na nějaké velké vlny, že by byly. Tady večer, to je opravdu plné pejskařů. Vidíte, tady odsud je krásný vidět Benidorm, Playa Levante úplně na konci. Já se tady s vámi u rozbouřeného moře rozloučím. Děkuji za zhlédnutí videa. Udělala jsem tohle video tady blízko moře, protože teď poslední dvě videa, co jsem udělala, tak byly ve vesnicích. Tak abyste si udělali představu o cenách, které jsou, nebo za kolik se dají koupit byty tady kousek od pláže, vyloženě kousek, bez toho, abyste museli jet autem. Nezapomeňte se podívat na můj kanál Hero Hero. Kdo budete chtít vědět něco víc o Španělsku, o mně, tak budu ráda. Děkuji teda ještě jednou za zhlédnutí videa, mějte se krásně a každou středu a neděli na tomto kanále nové video. Naschledanou, ahoj!